předchozím dílu jste mohli vidět počátky aktivit takzvaného kolínského gengu. Jehož členy dal dohromady majitel bezpečnostní agentury Safeguard Ivan Vrábel a také jejich první větší akci, tedy loupež v obchodním domě Krone v Praze Jindřišské ulici. Protože se gang potřeboval zbavit nepohodlného strážného, najali si na tuto špinavou práci Otto Biedermana, který strážného bez výčitek brutálně zavraždil. Loupež gangu prošla a tak za necelé 2 roky, když už utratili veškeré uloupené peníze, začali plánovat další akci, kde se opět počítalo s účastí Biedermana jako vykonavatele špinavé práce. Pokud si první díl neviděl, klikni na odkaz pod videem a rychle se na něj podívej, abys byl v obraze, no a my ostatní už můžeme jít na pokračování. Na jaře roku 1995 se majitel malé výrobny rukavic, Martin Srb, zmínil členovi gengu Jaroslavu Pavlíčkovi o své plánované cestě do Spojených států. Pro tuto příležitost měl mít doma v trezoru připravenou značnou sumu peněz v amerických dolarech. To byla osudová chyba. V 90. totiž nebylo moudré veřejně mluvit o svých nadstandardních finančních či majetkových poměrech. Pavlíček s Biedermanem Srbu vylákali na setkání do kulečníkového klubu v Újezdě nad Lesy. Vyzvedli ho autem a cestou se zastavili na opuštěném parkovišti, kde se k ním měl údajně někdo připojit. Dle oficiální verze následující dění probíhalo tak, že jakmile Srb vystoupil z vozu, Biederman k němu přistoupil a zastřelil ho 2 ranami do srdce a hlavy. Biederman ovšem později vypověděl, že střelcem byl Pavlíček a on pouze Srbu dorazil střelou do hlavy, jelikož ležel na zemi a byl stále naživu. Jeho tělo umístili do kufru BMW, který byl vyslán igelitem. To pro případ, kdyby z pana Srba tekla nějaká krev, tak, aby neznečistil vnitřek vozu, uvedl při rekonstrukci činu Biederman. Tělo poté odvezli do domu dalšího komplice Milana Chládka. Při prohledání mrtvého objevili pouze 7000 korun a několik drobností. Klíče od trezoru ovšem žádné. Tělo tak zakopali a Srbova trezoru se rozhodli zmocnit i bez klíčů. Jeho dům sledovali několik dní. Až poté, co Srbova manželka i s dětmi odjela, se dostali dovnitř a trezor odvezli. V Biedermanově domě ho rozřezali, ale žádné peníze nenašli. Srbova žena po zmizení svého manžela totiž všechny peníze z domu raději odnesla. Navíc nahlásila na policii, že se její muž v den svého zmizení pohyboval ve společnosti Biedermana a Pavlíčka. Pro vznesení obvinění však neexistovaly potřebné důkazy. Z dnešního pohledu se to zdá skoro až absurdní, ale policie tehdy neměla kapacity na sledovačku, pokud neměla pádné důkazy spáchání trestné činnosti, protože byla zavalena mnoha dalšími případy, které se začátkem 90. let na policii hrnuly ze všech stran. Z policejního výslechu. Zabili jsme člověka kvůli 7000. Zbytečná vražda. Navíc mi byl Srb sympatický. Jenže kumpáni potřebovali rychle prachy, a tak 7. června 1995 zorganizoval Chládek přepadení benzínové stanice v Praze 9 v Českomoravské ulici. Pod hrozbou použití zbraně pumpař Zdeněk Langer vydal pachatelům náprsní tašku s 30 000 korunami. I když nekladl žádný odpor a snažil se jednat klidně, Biederman ho 2x střelil do hlavy, údajně zleknutí, když vešel Chládek do prodejny. Tělo nechali pachatelé ležet na místě, natankovali a odjeli se bavit do nočního klubu Riviera. Z policejního výslechu. Čerpadlář vzal cigarety a vracel se ven, ale to už jsem na něho mířil revolver se slovy. Tak co, šéfe, nějaká škvára, nebyla by. Pro větší efekt jsem natáhl kohoutek. Zbraň v tu chvíli vydává zvláštní odstrašující zvuk. Víte, co to udělá s obětí, když se náboj stěhuje do válce? Čerpadlář neřekl ani slovo, jen přede mnou couval. Vytrhl jsem mu kasír tašku a zatlačil ho až ke stolu. Pořád jsem mu mířil na hlavu. To se obyčejně dělává, že se míří na hlavu. Ale pak vešel Chládek. Já jsem se otočil, aby se ujistil, že je to opravdu on. Ale periferním viděním jsem postřehl, jak čerpadlář udělal nějaký prudký pohyb. A tak jsem na něj vystřelil. Pumpař spadl na zem a tak jsem to do něj pro jistotu našel ještě jednou. V září 1995 se opět na scéně objevil Ivan Vrábel, zadavatel vyloupení obchodního domu Krone, který naplánoval další vraždu. Obětí měl být samotný člen gengu Pavlíček, který zdědil po své pratetě pozemek v Praze 6 Suchdole. Chtěl pozemek prodat a počítal s částkou kolem 2 000 000 korun. Vrábel nabídnul Pavlíčkovi, že pozemky odkoupí, a ten souhlasil. Nicméně,
Tato důvěra ve společníky ho stála 28. září 1995 život, protože Vrábel nehodlal zaplatit ani korunu. Ve skutečnosti nařídil Biedermannovi vraždu Pavlíčka s tím, že mu následně ukradnou doklady a pod jeho identitou dokončí obchod s pozemky. Pavlíček přijel na schůzku k Biedermannovi do jeho domu, kde po krátkém rozhovoru Biederman vytáhl ze skříně samopal Škorpion a 6x střelil Pavlíčka do hrudníku a břicha. Protože ale Pavlíček na následky střelby nezemřel, ještě mu pro jistotu zasadil 2 rány díkou do srdce. Tělo poté uložil do skříně a v noci zakopal nedaleko svého domu. Výnos této vraždy ale zhatila pachatelů matka oběti, která zmizení syna nahlásila na policii a na katastrálním úřadu zablokovala jakékoliv nakládání se zmíněnými pozemky. Pozemek tak skupina nezískala. Vrábel totiž netušil, že pozemek nebyl na Pavlíčka v době jeho smrti ještě plně převeden. Z policejního výslechu. Zbraň se měla ve skříni odjištěnou, připravenou k okamžitému použití. Zatímco Pavlíček seděl na rohu postele, já se oblékal. Začali jsme se bavit a taky jsem mu řekl, že víme o jeho podrazu s parcelou. Pak jsem sáhl do skříně. Podívej, co jsem si pořídil, řekl jsem Pavlíčkovi. A asi ze 2 metrů jsem to do něj vypálil. 5 nebo 6 rán. Mířil jsem na hrudník. Z té vzdálenosti jsem nemohl minout. Taky v tomto případě jsem byl vlastně jen na špinavou práci, ze které jsem nakonec nic neměl. Po tomto dalším neúspěchu se ale zdánlivě na Vrábela usmálo štěstí. Kontaktovala ho skupina podnikatelů z Litvínova, kterým dvojce mužů ze Vsetínska dlužila za odebrané zboží 2 miliony korun a neměla se ke placení. Litvínovští podnikatelé se proto rozhodli jednoho z nich pro výstrahu zavraždit. Volba padla na podnikatele Tomáše Blejera. Vrábel pro tuto akci vybral Chládka, Biedermana a nového člena skupiny Miroslava Karnoše. Blejera měli nalákat na uzavření výhodného obchodu. Na první schůzce ve Valašském Meziříčí jim Blejer sdělil, že se zajímá pouze o obchod s barevnými kovy. Pod touto záminkou ho skupina 17. ledna 1996 pozvala do již zmiňovaného hotelu Apollo, kde se nakonec podařilo najít indicie, které vedly k odhalení gangu. Najatí vrazi Biederman s Chládkem a Karnošem měli podnikateli před smrtí ubodáním ještě vyřídit od objednatelů vraždy pozdrav. Kontrakt byl uzavřen na částku 150 000 korun a prémii 10% z částky, kterou druhý společník zadlužené firmy ze strachu o svůj život případně vyplatí. Z policejního výslechu. Ustál ve vzpřímené poloze. Uchopil jsem ho zezadu levou rukou za ústa, stáhl dolů a pravou rukou s díkou jsem ho podl do břicha. Blejer klesl na kolena. To už taky komplic vytáhl nůž, přiložil ho Blejerovi na krční tepnu a několikrát do ní bodl. Já měl stále svou díku v břiše oběti, což trvalo asi minutu. Taková rána člověka ochromí, zasáhne životně důležité orgány a vede k vnitřnímu krvácení. Pan doktor Blejer se sklidnil, zejména po tom, co jsem mu pošeptal. Pozdravuje tě Litvínov. Vzkaz byl součástí zakázky. Prý to Blejer pochopí a musím říct, že objednatel se vůbec nemýlil. Jestliže do té chvíle ještě nějaký málo zřetelným způsobem bojoval o svůj život, ale bojoval, od této chvíle viditelně rezignoval, doslova se složil a zemřel. Jako první z kolínského gengu byl 20. února 1996 zadržen v Praze Karnoš. Jehož auta si svědci všimli před hotelem Apollo a tím přivedli policii na horkou stopu. Biederman a Chládek byli zadrženi o den později a poté, co Biederman promluvil, zásahové jednotky zamířily rovnou pro Ivana Vrábela, jeho příbuzného Romana Procházku a Jiřího Šťastného. Po zatčení skupiny vyšetřovatele překvapila a zároveň děsila ochota, s jakou Biederman vše dopodrobna popisoval a účastnil se rekonstrukcí za přítomnosti kamery. Z policejních videozáznamů je více než patrné, že Biederman si příležitosti být středem pozornosti užívá a okolnosti vražd snaživě popisuje bez známky lítosti spisovnou češtinou. Psychologové ho později označili za psychopata se sklonem k sadismu a citově plochého jedince, kterému agrese a násilí dodává pocit nadřazenosti a úspěchu. Vyšetřovací spis obsahoval 16 svazků s celkovým počtem 4000 listů. V květnu 1999 byl Kat Otto Biederman za 5 vražd odsouzen k doživotnímu trestu odnětí svobody. Ivan Vrábel dostal za organizaci 3 vražd 24,5 roku. Milan Chládek za pomoc při 3 vraždách 18 let vězení. Jiří Šťastný za 1 vraždu 12,5 roku, Roman Procházka za 1 vraždu 13 let a Miroslav Karnoš za 1 vraždu 13,5 roku. Pátek 3. června 2022 zamítl okresní soud v Jablonci nad Nisou žádost o podmínečné propuštění 5násobného vraha Otty Biedermana z vězení. Otto Biederman si tak i nadále odpikává svůj doživotní trest bez velké naděje na předčasné propuštění. Přátelé, pro tohle video je to vše.
Pokud se vám líbilo, nezapomeňte dát like, odběr a zvoneček, případně můžete podpořit rozvoj kanálu kliknutím na srdíčko pod videem. Díky moc, mějte se fajn a budu se s vámi těšit u dalšího videa.